přátelství, některé přátelství zase odpadalo, někdo závidí, někdo fandí, že jo, máme to všichni, jsme vůbec své hledišti, co si budeme vykládat, že jo. No, při té cestě bych jsem zároveň za mnou pozval člověka, kterému patří to největší poděkování ode mě a ne ode mě, ale od všech mých faninek, fanoušků a celé taneční hudební scény. Je to člověk, kterého za chvíličku pozvu, mě otevřel dveře do showbiznisu a dveře do taneční hudební scény. Jak chceš, počuji. Ale pánové, vy ho určitě znáte někteří jako kamaráda, někteří z televize. Roman. Například má nejen kamarády, ale má i známý, to jsem jako... Já bych poprosil, aby jsem za mnou přišel, já jsem měl připravené na pódium, ale to pódium to není, že aby jsem za mnou přišel producent, například Terezy Kendlové, dámy a pánové, producent Honza Gajdoš. Velký potlesk. Krleš! Já myslím, že si zaslouží ještě jeden potlesk. Krleš! Honzíku, já ti předám slovo. Hezký dobrý večer, dobrý ještě všem. Já jsem vám všem chtěl říct, že dnes se tady teda strašně nahoře rozesmála, protože když jsme mám úplně čirou náhodou navštívil nějakou diskotéku, třeba na Ačkách nebo někde, tak si vyhledám prostě nějakou slečnou paní dámu a v pléno zahlásil nějakou hlášku. Tak komu dneska otevřeme dveře do showbiznisu? Vzhledem k tomu, že Roman to povedal po sobě, tak prostě dneska to takhle, jak to je. Nicméně můžu říct, že před opravdu páčnou půl rokem přibližně jsem potkal Romana, který neslovil tím, jak hraje, tím, co chce a hlavně tím, jak je to člověk. Za to jim chtěl poděkovat. A to, co dneska uslyšíte, je prostě výtvor, který mám za půl roku. S tím, že připravujeme kompletně celý album, tak aby to bylo zkousnutelný pro všechny, tak aby to nebylo komerční, tak aby to ale zároveň fungovalo muzice tak, jak je, aby nám to zahráli rádia, aby jsme to udělali klip, tak dál. A dneska večer poslouchejte sami, jak se nám to povedlo. Tak to se potlesk. Tak já samozřejmě budu pokračovat dál. Já bych teď ještě, jak jsem říkal, že jsem připravený říct, pozval na pódium, ale není tady, takže já bych ještě vedle sebe rád pozval dnešního mého kmotra CDčka, můj singlu. Určitě znáte taktéž z televize, je to slečna, je to krásná slečna, je to nádherná slečna. Určitě znáte Miss a už všichni víte, takže Hanka Věrná. Pojď Hani, pojď. Haničko, já ti poděkuji, předávám ti slovo. Já děkuji, krásný večer všem. Já jsem vám strašně ráda, že tady dneska můžu s vámi být, protože nejbližší jsem ještě vlastně žádné akci nebyla. Takže děkuji moc za pozvání. A já bych strašně popřála hlavně štěstí, jak se to prodává a ať hraje hlavně ty největších a pořádných akcí. To se potlesk. Tak samozřejmě, já ještě trošičku budu pokračovat. Celý ten projekt by nebyl možný samozřejmě bez, a to mě mrzí, že ještě nedorazil, ale on během večera se ještě dostaví. Já bych chtěl poděkovat hlavně člověku, bez kterého, jak jsem říkal, ten projekt není možný, mému generálnímu partnerovi společnosti Synod Holding, panu Miroslavu Valentovi. Když tady není, zasloužil by si opravdu veliký potlesk. Děkuju. Samozřejmě chtěl bych poděkovat dalšímu mému partnerovi, zároveň který působí v Praze na hudební scéně, je Silver Café Bar, taky potlesk, který si zaslouží. Chtěl bych poděkovat fotografovi Radku Frýzovi, který dodal i tak krásné alba, krásný banér. Showbiznis neoficiálně, takže to je jasné. Není tady ne. Určitě bych chtěl poděkovat
Jirkovi Koutníkovi, to je pan majitel baru Papačo, kde se dneska nacházíme. Děkuju. To se podle taky. No a mému novému partnerovi krásné firmě společnosti Break Cafe. Já jim všem děkuju, bez těchto lidí a tak dále by to nešlo. No, co bych dodal k tomu víc? Dámy a pánové, já vás teď poprosím, jestli jste všichni obdrželi skleničky ze Sexe. Kdo nemáte, tak si ještě pojďte. Já poprosím Šárku. Šárko! Ty vole, Romane, kurva! Já se znamenám vysokou skleničku a s takovými kamarádami, protože mám tu školní. Já vás chci k něčemu bytu, ale Na Hance, která album, který se jmenuje Don't Let the Music Dance Pokřtím. Anka říká právě tlumočit simultánně, tak prostě, co má to? Dámy a pánové, Roman Korea, Don't Let the Music Ends, přijde právě teď. Děkujeme. My se vám v zápětí budeme věnovat, my jsme na lévu. v zápěstí, no. Takže v zápěstí se vám bude věnovat na chvilku. Takže na zdraví a na úspěch DJ Romana Koreala a ještě děkujeme tady Papa Joe, že jsme tady mohli být. Díky večer. Leontýne, pojď. Hezký večer a doufám, že se budete královsky bavit. Píte, co můžete a pak se ještě ožijeme všichni spolu a to bude výborný. Tak, já vám děkuji. Já za malou chvíli uvedu můj první single, ale ještě předtím. Já jsem určitě nezapomněl dotyčný ví, když než mě opustí Honzi, producent, Hanka, kráska. Já bych chtěl ještě poděkovat pár lidem. Chtěl bych poděkovat za, jak to nazvat, oni ví. Chtěl bych poděkovat Lukáši Reskovi. Luke, děkuji za spolupráci, děkuji moc. To si zaslouží veliký potlesk, prosím. A určitě bych neměl zapomenout na mého grafika, webmastera Radka Hrabince, Janku. A opravdu také malinké poděkování, ale to je úplně malinkaté, patří mému novému manažerovi Janku Čakánkovi. Díky. Aplaus žádný, ještě jednou můj manažer Jeník Čakánek. Špica. Aplaus bude, že to přebere. Tak, já vám děkuji, děkuju. Tak, já poprosím už pana technika, zvukaře.